Co na to rychle jste to píši, kurva? To pár. Co ty největší borci vole, myslím, že to bude možný potopit, že jo? Takže tanky, vole, že já už tady kvátí, vole. Jak ty na obrávky u sebe? Takže na hruní. A taky jo, musel přijet normálně v kepu, říkám, to má elektroniku, elektrické otevírání, tady ne, normálně, třeba gumu, vole, zrát ten vyhážu. Čejku, příště si necháme pootevřený v okna. No, trošku, ty vole. Začal by jenom půl centiáku, a je to vyřešený. Proč já mám půl centiáku, že okna? Ježi, já to mám problém, já nemám kolíky. No, skákejte, jak kupete pryč. Ty prasáka, aby taky skákala. Hovado, no máš vlastně doma co takhle? Jo, no, jo, to je lupší. Jsi kluk šikovnej, šejku. Jeď se na ten drásil. Hele, Apo. Máš tady malý kyblíčky od Malby. Máš tady nějaký kyblíčky. Jo, ty, půlce. Tam stačilo ty ouška. To už dám tady toho, co se vypije. Já jsem se rozvěděl akorát o tom, že jediný systém, kde to je skvělý, jsou tyhle ty zadní levý, kde když se otevřou a zemřou, prostě nějakým způsobem, takže prostě zamkne stejně to auto. Jinak a oni někdy jeho dělali, já vím, že když jsme byli v cizině, tak jsme tak něco asi dala na kup zabouchala. Ty vole klíče. No já jsem měl dělat otevřený to střešní, že jo, tak taky já tím tím, vole, naši machinace, no. Někdy auta prostě takhle za to. Zauzou, i stáhnou se okýnka, když máš se otevřený, tak oni dělají. Já jedou, že jo, tohle na kličky na střešní, no, ale jako stejně. Kde to možná šlo nějak přesunout dolů? No, my to nevím, že jsi starý, strašně vyzvíkaný, takže možná já znám. Ať neprovatíš dovnitř. To mi nechce. A to se sam zamklo? Co? To se samo zamklo? Já jsem, no ten zámek nebo ten systém je udělaný tak, že když se otevře, tak jakýkoliv dveře, když se otevřou, tak by to mělo zaregistrovat, že už se nezamkne znova. Ale když se náhodou, prostě kolem toho třeba projde, zmáčne se to, odemkne se tak za 30 vteřin, pokud se neotevře žádný okno, tak, nebo žádný dveře, tak se zavře. To jo, ty to mají dělané tak, že pokud třeba zamkneš, když máš otevřené dveře a zamukneš, tak se odemknou ty dveře. Zde žantar, vole. No, tohle jste je vyloženě. Apo. Jo. Pobíračky. Jo, se napadal, co dělá. Jo, no, no, já jsem hulu zhodil. Můžu, já tak jako tuším, jak to tam vypadá. Myslím, že to je. Já nemám pobíračky, soutě. Hary mě, učkej. Dobře, jak Harry, vole.
Počkej, Hariňa, počkej. Otevře tady druhý kufr. Zabloukneme druhý auto a dojí malová. Hari, kombinačky, rychle. Počkej, jste dostat do dvou aut. Tady do toho patata, tady do toho patata. Počkej, moment, do pokusu. Jste dvě auta, jo, za to chvíli. Neuměl si ho. My tady otvíráme všechny, víš, nový ten. Nový trend, když kdo otevře auto, tak je, tak má hlavní cenu. Málo rohnutí, víš, že mám to přihnout. Ale máme jiný tu baterku, víš, jsem to chytil od hlavu, tak? Mám něco z telefonu, ale... Ale nemáš ten baterku, nemáš, víš? A po? Počkej. Apo, Harry, to mě napadlo, jelikož já jsem jako malý a vím, jak jsem dostal do favorita. Já mám jedno nevidět. To vím, kde to vypnout. Vím. No, to vím. Tady je očko. Ne, on to měl ten... Jo, aha, takže to nevěděl. Hovoríte krátké. Tam je jenom takový krátko a to jít pod to. Můžeme celý otevřit. V Jičíně jsem, prosím tě, v kostelci. Ne. Normálně v Jičíně, no, tady. Český ráj. Jo, děláme si něco teďka. Dobrý, čau. Počkej, ten pátek? Půjdej, počtu. Půjdej, na problém. Nemáš ty číhary, vole, na památku. Čekuj, prostě ještě, to se tady pod do toho tady toho, tak tady tam druhý. Ne, a ty počkej, já to zkusím. To dostává do favorita, je. Harry, zkus to. Ale tady to máš úplně, tady to musíš víc mohnout ven. Nemohej být to do háčku, je ukážku. To nemohej být. To se nedostane, protože to má, tak to půjčí, je to odtažený. Ale tak nějak slušil, no, tak to je tak. Ale chcete kouknout na YouTube, jak se otvírá Passat? Počkej, ty máš zase internet, jo? Teoreticky, tak to prakticky už najít. Já jo, ne. Taky. A to jak já jsem měl vyslej, jo, to dostanou, to je tam ale fakt nějaký kus. A nejistější je vzít tam ten pašet a prostě... A to říkáš, že jsem zkusil to nejít? Jsem mohl jít zarvat dolů to okno, tohle to spíš mě. No ale ti vás kvůli to okno, jo. Jak říkám, jako... Tati? Při nejmenší mám... Vemeš auto, odvezeš, já se s ní nebudu hádat. Říkám mi třikrát, že jdeme domů. Ať se nepodívala. Já už nebudu opakovat, to co bylo, ty jsi už slyšel opakovat. Vezmi se širom. To tady to pak nějak blbě. To ani tam nevíš ani za to, na co táš, jestli tam opravdu za něco taháš nebo ne. Řekl jsem ti, že nebudej. Ne, to není ono. Tak si to pojďte říct, Marku, odveš řešit do hlady. Nebudeme to řešit. To ten tenisák, má to někdo? Tak počítač necháš, protože já nevím, já jsem přišel něco jako na zámek. To je takový zámek, jo, takže to je úplně jednoduchý.
počítače, já vypím na počítač, protože já to vždycky spasuju. Marku, ale varnuj tě vlastně. Ty mě bej pokřikovat. A se stakuje ty boba. Já to měl ale škodilo, že? No, když se vyndáš, ještě bychom tam dali místo větší, místo ono, to dál. No, to jsme to dál teď komu udělal, že jo? To ne, zhruba tady. Jdeš, jo? A kde ten Cid, když tvrdil, že to je vše? Co? Zhruba jako odstvoje se, že by to šlo. Je to lepší, jo? Ale jako jakýho... Dvě dveře vypadají stejný zboost, jo? Takže to je jedno. Tak jde na vaše návrhy, ale... Tady si tam podívat na net, tam nejsou nějaké šídla a to? Možná by to stalo za toho. Já si myslím. A nebo aspoň, abys viděl, tam jsou třeba dveři, že jo? Chci nahát nebo něco obrázek. Můžem zkusit kouknout. No, zkusím kouknout nějaký obrázek, než to rozkouchat, jak to tam asi. Ne, to nejde do počítačů. Že favor, to je jednodušší, protože to má život, tady stačí jenom malinký háček, jenom to vezmeš a uděláš, protože tam je táhnu takhle, je šitma. No tak ještě druhá věc je potom na stranicách, jo. Takový. Jakože se tam zatlačí. Tady, ne, tady. Protože pošleš okamžitě video tady z tohohle. To si hodinový. Jsem se zkoušel dívat a nejde mi ani internet teďka v mobilu, takže... Zákon je schválnosti, ne? Jsme měl ty díře. No, nevím, že nikdo nikdy tam. Ale jak ty klíče jsou krásně, ale s tuhou. Ukáž, kde jsou? Blízko a tak daleko. Tak blízko, kde jsou tak daleko. Tam jsou v tom krásně. Hoši, podívejte, v tom rohu krásným. Je to, jsou ty krásné klíče, jsou to krásný auto. Ještě, že jsi nestal mě, to by bylo horší. Co je za auto? Na konci. Forda? Na oknech folie nevybiješ, zámky takové, že si nedají ani odemnout zevnitř. A co mám říkat, já když já tam nemám kolíky vůbec a mám to centrál. To má právě speciální zámky, že to ani neodemkneš nějak. No, tak já mám krásný malinký okýnko, který se dá klidně rozbít. Ty malinký okýnka. Ty myslíš, že ty. No, přesně. No, to rozbiješ, že už to pásko. Kdybych to měl rozbíjet, tak bych musel přes čelní sklo. To nevadí, zkusíme to, počkej. Vyjel brýlí k domů pak. Všechno? Zaber ho! Už tam bylo asi. Už tam bylo, ale. Šel nahoru, ale škoda. Ty vole, všejku zabrč. Já ti věřím, ty vole. To jste tady naučil ukrást auta, vole. Zloží, to bude dobrá manka, ale... Jo, Vojta, jde pojítaj. Pak si pochytujeme. Vojta, jde pojítaj. Dajel to, dajel to. Jde vajzal, a ty jsi pomlal. Nevím, nějak jsem si tam... Ne, víte, jste šejkro. No, a víte, upomáhal. Ne, víte, tady vidím. No, je to dokumentované. Jo. Už jsme cíli, nevím, nevím. Těžko nic se zatáhne hodu. To pomáhá, to pomáhá. Já na jim radím. Já už ty letu rozmá hodu, ty vole. Těžko nic se zatáhne. Se hejbe. No, a zase nahoru. Či ne, já jo? Musím dostat pod ně, A co, zvedneš, tak řekni, já škubnu, jo? Ty vole. Ale pacha na tohle! Takhle kamer, ty vole, já budu se tím montovat druhý dveře, vole. A ještě o němu, mi drcvat, pojď. Ne, počkej, to půjde. To... Jako půjde to určitě, ty vole, ale... Musím to skoro už se teďka skoro bylo, když se tam nejsou. Tak tady se jsou do Kde jsi dělal? Jo? Pouli, jsou tady! Jsou rady, ty vole. A Forda? Ty vole, co se hejdeme sám? Ještě, že neprší. Tady jsme dali, já to bych byl na straně. Jen tak jako maličku na straně, ale... Jsem samo sebe. Tak, teďka. No. Ačík.
ještě, já se musím dostat pod něj. Ty vaše už vypadá docela vyrazová, kdyby zabral na plno, tak by ti možná udělali v ruce. Tak ještě nechal ty druhý. Jste pro prtové. Teď to tam zlomíš. Tak nevím, jak se tam tam. Ale jako ale chtěl přijedu na lanku za jedna. To jo, to se ještě někomu povedlo, do tyhle to tady. Tak bychom začali vybírat vstupné. Jako dotýkám se a furt tam tak šimram, tyjo. No jo, to jsem měl poušet, to jsem měl vytáhnout tohle. No, tyhle. Ne, ne, vole, to je krasný, já on do toho řeku. Ale tak dostal byste jako, tak my děláme vysání, hele, máš pár věcí. To byl blbnej zrátem, ty vole. Už se mi to skoro povedlo, už se mi to skoro povedlo, vole. Jako, kde to? Pasat jde. Jo. Ale jak jsi mohl nechat klíče zvládnout? Asi takhle, je to, jsou to jediný dveře, na který nefunguje ten centrál tak, jak má. Těma dveřma, kterýma jsem proto les. Kdybych byl bez les z druhé strany, tak je to v pohodě, že? No stačilo, víš, tady bych se nechal malinko otevřený, tak jsme tady leto. Tyhlečky, vedu ti dalšího člověka, který se prý údajně dostane. Hele, počíš ten drát. Tenhle ten bude výfukem, ne ty vole? Ten drát. To by ale mohlo fungovat. Ale možná trošku to nefunguje na principu, že to vytáhnete nahoru nebo dolů, jo. To se na mě nezlobte, ale to nebude fungovat. Jo. Ne, musíš tím takhle furt vedlat, protože to je na principu, že to jde takhle dolů, takhle a takhle. To je automechanik do chůl. Ne, já jsem viděl jsi kamaráda. Já myslím, že jsi já jsem viděl kamaráda, který si tam dostal touhle anténou. Jestli to můžu skurvit, tak to můžu zkusit. Anténa skurvená klíče ve chráně. Ale já to neudělám, se dostal do favorita. Hele, když jsem se dostal do auta, který měl centrál, takhle ty vole, jako znám fréra, vole, který to jenom, že jsem teďka zašítej, vole, takže... Ať ho pustil na chvilku. Ten by ti toho nemůže za chvíli, vole. Takový schůle je. Ať to takhle vemknu za chvíli tím bašetem, co tam stojí. On to je tadyhle pod tím, vole, zrovna, vole. To je prostě dostat se sem lesem. Tadyhle máš takový rantl. A dostat se pod něj. Podpore. Jenže tohle je moc měkký drát už. Nic díky, proti. Jo, a tyhle to je kýbla od Malty. To jako určitě nejdeš tak na lance. Dva uši prstněš. Co to narovnává, vole? Potřebujeme, vole, větší hák, vole, nahoru. Ačka, to vyndej. Data? Myslím, že to už to vyndáme, jo? Jo, to vyndáme, pak můžu? Jako vyndat ty gumové, jo? Ne, nezvím. Harry, hele, točí Harry, jo? Pivo. Já vím, ty vole. Má to alarm? Má, ale to teď se zase dojde, teď se na nikdo spán s ním dostane. No, já si chci tím říct. Harry, pojď to otevřít. Hrab tak, aby se pochopil. Přišli na to, kurvit, jako. Už nedostaneme na ní ten drát, pivo. Pak ho dostanem. Jejku! Kurva, ty vole, ty jsi mě otočil jsi na druhou stranu. Kdo ví, jak to dělají? Ty jsi dělat před zámkem, ne? Ale klid. Ty jsi tam to skoro měl, vole. Tam se nedostaneš, protože tam je to... to sklo, a hlavně tady jedeme na to, co to sklo drží. To je zrezlá mrcha. Jak se to dělá u favorita, šlete. Taky skoro tady sloupek, no. Ale bude to otevřit. Ty vole vedle. Kurva, už jsem to tam skoro měl. Přijde tady hal za kliku. Aby si neskudil tenhle ten otevírací mechanismus, to by bylo úplně prdeli. Jenomže, jo hele, my máme problém. Ono, podejď bys to otevřel, když to máš tak vole.
Takové dvou kombinačky, kombinačky. To jsem nějaký brát. Tady byl kombinačky. Aby jsi tu grafikonu, ale učit nějaký jiný stroj a tohle, abys pak řešil, protože teď... Zatím může hrát nápoj, ale... Jo, tohle to třeba vyřešit. Já bych radši vyřešil něco. Tohle vyřešit, ne, ale... Šejku, chci zahrát? Zkuste možná. Ne. No, urveš piku. Tu urveš piku, fakt, ty dveře jsou starý, to nemáš první klíče, doma. No, Praze. Já jsem klidně odvezu za 50 korun na kilometr. Vždycky v Praze jsou ty holuby, tak já vím, holuba, ale jsem dolký, že jsem to chtěl. To bys chtělo vohnout více do oblouku. Hele, ale jsou tamhle ty klíče. Nekradl to poprvé. Ale všechno na jednu stranu. Hele, počítáš a monitor máš věku, co víc potřebuješ? Dabel. Potřebujeme grafiku a ty chceš jedině někdo nepil, ty vole. A dlouho by tam ještě nebude. Když to měl vykopnout ty dvoře. No, Třeba. Myslíš, že to takhle nepůjde, no? No, já radši to udělal. Já radši to udělal. Já radši to udělal. Já radši to udělal. Bych si to třeba otevřel, nebo mi dojde baterka. Když dáme, jak to svůj učit. To má stejně pro hrdu jízdy, já nevím, tam... Teď se ani nevíme. Co? Co? Tady je dámek, to je někde tady. Ej, však. Až skončíme s tím legend, tak jde na týho Peugeota. Klidně, já ti řeknu, ale jako tady tohle hodisko je levnější než jakýkoliv jiný. Jo, to jako jediný, jako náhradního nemám. Šíbro. To je jako tak pojebeš tak jako příšelně ještě. Ale určitě ještě venku. Já jsem to říkal, tak jdeme rád. Takže druhá část. A určitě se to byla na Strahy. To už je druhá část. To je teda celá kousek, ne? Jsi tady hořevo spíš, no. Je tady nějaká Felicie. By nám třeba pomohli, no. Já čuva, dělaj ty. Ne, řekni mi, že bych chtěl do Prahy. Nevím. Pojď, jeden, dva. Kaž, pojďme ten drát, pojďme ty kombinačky. Ale říkaj nejdou, ty vole. Teď už je otevřený a trojde do zemí, ty vole. Ale to vezmeme do stranu. Já vím, jak se tam dostat střešním oknem, ale... Pak vlastně... Pak vlastně, to první. A bych tam pro tebe nešel, ale to se ti nepovede, neboj. To se zašipuje zádu a zádu. A zarvej, tak ho máš venku. Jo, už je Volkswagen, jo. Ale jak bys takhle vyháčkoval, který je auto? Tam je grafiku někdo. Ty jsi vlastně nepil. No a?
Harry. A co řešíte? A kde? My to máme počítač na ní. Prozatím, ale na tím, no. Ale nevím, jestli nám zítra nepřijde. Já jsem přimontuju ze svého počítače a to je svůj. Takže to je grafikou. Jak Prumář to viděl, já dnes načil je grafikou. Jde. A kam bys chtěl jít nebo? Seďáku, kam bys chtěl jít nebo? Mám 275 grafiků. Odkud je? Ono se tam jako ten kryt na tom pleku jako dost silný. Ale a kdyby se udělal tady od druhé strany, to bych zkoušel potom, když jsme tam jako... Uvidíme. Už jsem skoro ušel nahoru o půlku, jo. Ale pak zase to všechno vyklouvá. Ale ten centrál nezafungoval, ne tam kose to nebe zase, jak to zemkneš. Když to umí tak pěkně zamykat. A to máme, až s tím my tam je jedna věc, já vím, čím to je, prostě jsme se to dozvěděli po telefonu a... Je tam někdo? Haló? Dobře, díky.
jsou ty kombinačky, jestli tady dvoje, už jsou tady žádný. No, zdravím, já jsem ten, co se snaží vloupat do vlastního auta. Ještě jednou? Rok výroby, je 95, je to Passat B3 kombík. Má vzduchový dizánky, no. No, přesně tak. No, tak co dávám kamarády, tak jsou nejvolí policajti, že jsou jedni už v agenci. No. Do toho, do zámku od kufru, jo? Já si to všimla, co jste dělal. Jo, jasný. Jo, dobře, tak já to půjdu moment, nejdřív musím se na to Bulákovi vyrvat ten drát, nevím. Ale tak... Ještě třeba něco přijde. Ne, počkej, už víme, jak na to slušíme. Šroubovák plochy bych potřeboval. Máme. Tak plochy šroubovák, ještě tak mám. Doma plochy šroubovák. Zatím nechce, zatím to ne. Plochy šroubovák. Potřeboval bych plochy šroubovák. Ale úplně plochy. Jo, ty vole. Takže říká se do kufru dál a otočit, jo? Jo, a ten se musí být, no, on se musí být celý, aha. Takže nějakej tenčí, potřeboval bych nějakej tenčí. Ještě tenčí, Harry! Dej tenčí, úplně! To? Zkusíme ležit, co? Hele, to je to nějaký šroub. Hele. Nám se nedostane. Čejku, pozor. Ještě tenčí. Bacha, ať to nezvní. To má takhle tam nenadvej. No zničíš ten plev, tenhle stane. Ještě uší? To je nějakým klíčem, dole. To nějakým klíčem jiným. To má, ještě tenčí. Jím klíčem od pasa, od poupadu vás. Moment, já zkusím, počkej, já zkusím. Ten se ohne zničí. Kde jste ještě? Kdo tady má flexu? 723. Je to Vodafone. Předělaný. Ta se s tím se nehne. Ten šroubovák tady nemám nějaký takovýhle asi. Ještě nějaký tenčí? Na kterou stranu se s tím má točit ještě, jenom? Doleva. Co nejdál to jde? Nemá na vysvětlý mátí. Dobrý. Musíme jen se takhle ho najít. To ještě lepší. Jo, dobrý, fajn, tak jo, když tak to máme, tak jo. Tak asi nějaké způsobí, co máš? Ti poradili. Ještě něco tenčího. Tady nemá rady se lidi ho mlátí. Teď to je Volkswagen, das Auto. No možná, kdyby se tam chtěli napadat. A to pojď, jo. Zkusím ho vohnout. Jo. Jako dobrý dál. Hele, já jsem táhal drát. Na pravdu. Jele, to bude pravdu. Děku, prosím tě, nechaj toho. Proč to není tvoje? Proč jsme to za auto? Doufám, že to tu hodně sousedí. Šeku, co ti poradili? Já bych se nemohl to na ten plec zatředu, a to on říkal, že se má na ten šroubovák, co není vůbec zádu, což mi půjde. Jako se nejde, přes tu škvírovu a doleva. Jo. Nějaký blochý šroubovák, ale asi něco většího, co se tam chytne. Já bych potřeboval kombinačky. Patří.
Kde jsou ty druhý ty? Já ty kombinačky. Au, vole! To už jsem nepokládal, už to nejsou. Ne, to nejsou. Podejte každý nářadí, vyberem si. Každý jeden nářadí, pak to otevřeme. Ale to možná už by bylo vyšší. To už bylo zase nic jiného. To už bylo zase na spátky. Jo, to už bylo na skalení. Máš práci, jo? A jaký ten mechanik? Ten tady bude pokaždý. Já jsem mechanik, ale... Ne, ne, myslím takový ten, co ty auta odvíjá. Mě to je spravuje. Vole, kdyby někdo měl štípačky, tak to je. Ne, se povedlo, že tam ztratit Ten je měkký moc, ne? To tam bych vykažel, kde ho držíš. Taháme až tam všechny gumy. Řeku, jak to udělá, co to? Vyser se na to, ty vole, ty jsi to. Vyser se na to, fakt nech to bejt radši, ty vole. Já bych to slyšel. Hele, si na další pivko. Jedna, já se ti chci rozhodl do auta. Ty je zábavnější. Ty jo, to právě víš co to je, to nevíš jako jestli to jako je dobře nebo špatně. Já si myslím, že ten zámek bude frděli. Teda si dne. No, to je bav. Já jsem si tady nejebal toto. Já myslím, že s tím skončil, tak to může jít na šrod už. Říkal Šrobovák a co to je ten narvat, jo? Co nejvíc to bude, což jako bylo takhle. Tak zkusit tu kombinačku. A je potom v zámku. On tady takhle... Tak on běžel vyteplat, jo, tohle ta dílečka vyšla. Já výborně. Já ty máš do rána, no. Co ty jo, jste to zlodějí, ty jo. To musí pomenat, to musí pomenat. On to tady komu jde? On zašel to otevřený. A to bude... No, ho furt špatné. Až je tam něká. Hej, už jste máli průzor. Ale uvědomuješ se, že ten to zavěl. Já to dal křičeva, to pak houká. A co jsi je za nějak skrz tohle? To nedáš, ten si zničíš, musím se dát. Tak jako podlecky, ty bude. Ale zachránit ti auto, jo. Prostě ne anténa a smrdla s tím a udělat tam tlak. Co ti řekl? Říkal, že to má stečit prostě ten šrobovák. No a? A otočit s tím doleva, že? Doleva. Jako teď je otočený nejde. Maximálně, že teďka bych to potřeboval. Nechci skurvě ten šrob. A ty jsi na šrobovák. Už se nikdy nikdo nedostane do práce, myslím, že už.
Já jsem si říkal, že musím mít zámek kufru. No, ale ne, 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 ale Takže budíček? Dáme snad? To si nahraju, jak je vzbudí. Já jsem se stal, ty vole, kolik to stojí. A zapomněl jsem to. Už to nepíš. Já to mám zpracujem, je to pak dáte, teda. Ty vedle nebudíš? Ty vedle nebudíš? Co? Ty co jsou vedle, jestli nebudíš? No, neboj, to zase bude. Tak to dej a já půjdu. Okay. Ne, ty dostaneš zásobník. Pak ještě, svůj si budeš dobět. Jo. Ty to takhle škopane, jo? No. Škopane. Máte si, jo? OK. Jo, máte. Dobra. Máte. Kdo? Máte. Kde to šlo? Kde máte? Dva to, a je pilo, nebo. Mě znáš. Určitě? Jo. Ne, no. My jsme vědět, vidí vás. Ruku nechal jsi mi u vodičky, no. Vedle to. Ty ho trest? Jak? Ty ho trest? Jaká? Dvěma půl. Dvěma půl. Dvěma půl. Byl bych jediný, kdo by ho trestil. Já myslím, že ne. No.
Vy máte oranžové kuličky. Oni mají modrý. Já mám fialový nějaký. A vy máte fialový, jo? Růžový. Takže mě celý. Ne, to je to no. Ne, no. Ne, no. Tak ne, taky. Pár dvou oranžů. Tam byl dvakrát tu dát. Protože mi vyměnili vesku. To je dvě kila, jo? No, ne? To je to, jo. Ale, ono se bude moci najít určitě. Jo. Říkáš, že jediný mám ty. Jak mám nebýt, to neprovokuj, vole. Jak? Šinkr. Kvr. Kola. Tady ne, počkejte tady. Ještě kluci. Uvidíš to všechno, počkej. Ne, mám to pojde. Jak se jmenáš? Vortex. Bur? Co? Vortex. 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 Všechno? Všechno. No, všichni, jo? Ještě dva? Ještě dva. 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 Kuďáků jsou ve výhodě, mají dvě delší hlavně. No, stačí. Ty máš takhle, ty máš kratší. A kam má pohled, máš kratší. Kdo má ještě další? Já budu ze zálohy. Já budu ze kuličky, pak je další ruku nahoru, nebo třeba jsi sem do banky pro kuličky. Nejsi tam budeš hrát s kuličkama. To bude taky, jo? Mají 105. My máme jenom 100. Měli bychom posílit. Máme dvě dlouhé hlavně navíc. Prostě je to ohraničení páskou. Bílou páskou, víme. Hej, tak půjde! Všichni lidi pravidla. Parej, ty jsi s náma. Ty vole, jak tam chceš nohy, ty vole, po co? Úplně normálně. Jak ve formuli tam jezu, tak jak do bordu. A když vezmi na hudu, tak to budu tak jezdit. Takový dál, který musel vyjít, když začal opět tí tak dělej. No, teď seřil to nějak málo. Kolega zpráv. Jenomže on odhodí celý ten dekl nad sebou, že jo, z ty formuly. To je tač. Už to prošla? Ne, pokud se pračkují, to by měla. To si děláš prdel. Ještě přes něj hoď. Hele, pro Vildo, teď mě řekni, když s náma jezdíš, tak se jezdíš tady v tom. Určitě. Jedině v tom. Máš dobrou vlastně. Ty vole, a pak se nemáme hádat, ty vole, já budu držet špatně stupu, no to je jasný, vole, že v dílu na stole jenom, že jo, vole, to je hovado, vole. Ale že to, že to auto, to je to, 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 to
Tak pokud to bych tomu dal, ale pořádný velký monitor, aby si to vychutnal. Tady bude, a já budu mít dělá pěknou třicítku, která je prohnutá. A jak dopad v crash testu? Konstru se vydržela. Teď pochvíte stole. Prásky. Já ostal. Ale už to nechápu, se to připravujete, koukej. Teďka zařadí na startuje. A to už to pořádný reprák, aby jsme slyšeli zvuk. Mě zajímá, kam jste. To si jde, já mám repráky, klidničky. Jde. Nebo pojedete, kolik může stát? Jede si. A to, který je zetíkat. Tak, 250. Tak 700 giga. Už jo. 750 tak možná. A i kdyby tam byl. Podívej, tam se to ukáže. Jo, jo, dej tam ty fábky. Fábky? Tak formule. A ti zase nezdechne baterka minutu před startem. Jo, to mi se dotakuj palivo. Víně, jedna hrbota. Co? To toho bylo, jak mu došly baterky? To by toho bylo, jak mu došly baterky? Přičem mi to došly baterky? Při závodě, tak minutu před startem, nebo půl minutu, to už jsme... To už jsme jeli na start, tam jeli nám to připadně do proudu. To možná zavít, když chceš mi vyřídání ven. Ty jo, ty mě ještě fascinuješ, ty vojecky. Machají po zálanky, vole. Mě z předního kola tohle špatně nepředu. Tak už jel, barba zaskočil, kurva. Pravdou, opláně, ono to vypne, ale ještě to furt běží a ještě mluvím, víš? Už jsem se nic nemůžu dělat, je to černý, ale ještě na vás mluvím, ještě na vás slyším. Nezapíná se ten R-faktor nějak dlouho? Já mám trochu větší než. Počkej, jak větší? 10-10-10-10. 3 EB? Ty vole, takhle nemá rozpočítání americký ministerství války, ty vole, takový obsah, vole. Tož já to vidím, tak to stáhnu. Tak kvůli tobě se bude v Ostravě dělat ten super počítač, jo? Mate, neříkej to slovo, prosím ti teďka. Ty se tady Mate, tak kurva ti průvodí. Já jsem nervá, Protože to my když začínáme říct ten faktor, jak my jsme připojeni netovle, on musí volat v hodinu dřív přijít, vole. Slovo hodinu, o dvě hodiny, než to smontuje, hodinu, než mu to naběhne. A pak hodinu baterky, vole. Mám vůbec, má vůbec myslel čekat, než to má, ne? Já ne. Taky myslím, ty vole, že... Pojďte zatím na pivo, vole. Co? Hele, dej tam ty formule, prosím tě. Formule. Jo, on to chce tady maník vidět. Já už chci se budu říct. Že už ho bolej nohy, ale jen. Pozvaj, nevěř na ty. Nespadlo to? Ne. První stát jsem trvá někdy. Někdy to je hnedka a někdy to trvá, ale většinou ten první stát. Tak to nespadlo? Nespadlo, to se že tam máš furt pizza time? Wildfire. Plánuji vyměnit na něco jiného. Já, protože kámoš to měl dost. Možná mi se tam možná zůstat s tím pohorákem, víš? Taky plánuji nějakou vyměnu, já ještě nevím za co. Buď nějaké ATCčko, Arči nebo Blackberry. Hele, já jsem vám přivolal v simulátoru chlapci, tak jako pro vláka mám přivést, jo, je to pro DCST, on si svaří, ne? Tady to bude i s tím volantem, no, to tady nechále, jo. Hele, a my to budeme vozit po všech četech. Dáme na to malou samolepku takhle z doku pro vlákovo, nebo dělal pro vlák, jako. Jedno. A pojde. To je vlastně to, co jsem dělal. Já to se na 3 kliky dělal. Já nevím, já to podcast. To tam možná, že tě vědět, já jsem to byl. Mate, by pro mě. No a to si vlastně průšený, co jsi dělal. Já to. To máš na co ten čtvrt celý, co tam bude? Míš. Jasně. A pak tady budeš ty vytáčet si půjčkávy, co jsou? Ooo.
No, ale teď mi tu palbovku a tlačítka, jo. A to teď bude ještě električ. To je, možná budu úplně jiný potom, to se uvidí. Takže mi to asi já jsem si chtěl, vole, kombinéru tu helmu, vole, tak jsem měl. Tak jako kdyby měl sečávat vypravenou helmu, že by to mělo jako kdyby to hodí, jo. Hele, a máš doma i celý pit team? Mění ty pneumatiky, ty doplňou palivo. To maximálně si houkne na to, ať mu přinesem, když je v depu na pit, vole. Mate. Už tam bude? Hej, máte tu desetky tratě. SND, ne. Čím to tratě? Vrstvo? Hele, máte, tam jsou různý, tam je uzdí neobsazený stůl. Prohodil tam tím bez nefistra. No, proč by se stěhoval? No, tam mě úplně volá, ta hentem. Je za to, je za malá místa, tady. On jezdí nám to. To je to stejný, ne, to stejný. On to má takový brdý kusy, on tady má takový hak, jak říká, víš. Nemáme zvuk? Je to kokty tvrdo? A perto, ten. To je plná. To boročkuj. Je s tím jak znojem. No a ještě tam zblokuje tyhle kuráka nějakýho. Dej tam do kokpit. No, zkus to v kokpitu. Dej tam ten kokpit, zkus to. No jo, to je hnedka. Pojď to. Takže to špatný. Horu. Márova nejoblíbenější. Co? Co to vypadá? A to nejde, co jsi měl. Tak to je hodně takové, že mám ten. Tady dáváš. Tady dáváš. Pěta, šestka, sedmička, podvedíš na dvojku. Dvojka, pět, dvojku. Tady se máš na sedmičce, podvedíš na pětku. Levá, plná. No, plno mrtelé, tam můžeš plno, ale... A já vím, že jo, jsi měl na trafi na podvedí. Pravá přibrzdí, když to je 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 to je